Milé děti, je tady první neděle adventní, nový liturgický rok. Advent, děti. Období, které nás připravuje na svátky, které máme moc rádi, na Vánoce. A máme tady zapálenou svíčku na adventním věnci a také zapálený oheň v krbu. Protože advent, děti, to je takové období ztišení, přípravy na příchod velikého krále, na příchod Boha na zem. Narodí se Ježíš, o Vánocích to budeme oslavovat. A ten advent znamená příchod. A na toho vzácného hosta, na Ježíše, nás advent připravuje. A někdy by se nám líbilo zůstat pěkně u krbu, vzít si příjemnou knížku, nebo se tak zachumlat, nebo usnout. Možná, že by ten advent rychleji uběhl a Vánoce by byly tady rychleji, protože na ty Vánoce se moc těšíme. Při nich jsme obdarováni. Jenomže v dnešním evangeliu jsme slyšeli něco jiného, děti. My jsme v dnešním evangeliu slyšeli, že máme bdít. Znamená to, děti, že máme teďkon už být pořád vzhůru? Že nemáme vůbec chodit spát? No to bychom rychle onemocněli, děti. To vůbec není možné, my musíme odpočívat. Ale to bdění, které jsme slyšeli v evangeliu, znamená něco úplně jiného. My jsme tam slyšeli podobenství, které nám zaznamenal evangelista Marek. A v tom podobenství Ježíš říká, že Bůh je jako takový pán, který dal svým služebníkům práci, odešel, ale slíbil, že zase přijde. A doufá, že až přijde, že najdete své služebníky, že bdí, že se dobře starají o svěřený majetek. A ten pán, Bůh, dal člověku přece celý svět. Dal nám se starat o celý svět, o všechna zvířata, rostliny, ale také o sebe, o naše duše. A znovu přijde. Ten jeho příchod o Vánocích, to Bůh přišel jako malé dítě. Vzal na sebe lidskou podobu. Ale také přijde na konci věku, děti. A bude právě soudit všechny, podle toho, jestli dobře spravovali ten svěřený majetek. A tím nemyslíme peníze, ale tím myslíme právě tu svoji duši. Jestli ta duše byla stále zaměřená na Boha. Jestli jsme mysleli jenom na sebe, nebo taky na ty druhé. A ten advent, ty svíčky na tom adventním věnci, se nám budou postupně rozzapalovat, rozsvěcovat, bude přibývat toho světla a bude nám to připomínat, že nemáme spát, ale máme bdít. Máme bdít nad tím, aby jsme nezapomněli a nepromarnili každý okamžik toho, když máme mít druhé lidi rádi. Ale jak to děti máme udělat? Mám tady třeba takovýhle obrázek dětí z Bangladéše, podívejte. Tady ty děti v tom obrázku jsou chudé a také budou slavit Vánoce. Jenomže oni nedostanou takové dárky jako vy. Oni jsou opravdu chudí a jsou rádi, když dostanou aspoň jídlo. Nebo když dostanou vzdělání ve škole. A papežské misijní dílo přišlo s jednou myšlenkou. Jmenuje se Jeden dárek navíc. Abychom mysleli na ty lidi, kteří jsou chudí. A také si dokázali něco odříct. A třeba poslat penízky právě na papežské misijní dílo na tenhle projekt Jeden dárek navíc. Určitě vám v tom rodiče pomůžou. Stačí, abyste jim o tom řekli. A nebo děti můžete udělat ještě jinou věc. Abyste opravdu bděli a mysleli na dobro druhých. A to je to, že stejně jako na jaře byste mohli namalovat nějaký krásný obrázek, možná s adventní nebo vánoční tématikou.
a ten obrázek poslali na pastorační středisko na adresu katechetky@bcb.cz. A katechetky, kteří tam pracují, tak ty ten obrázek pěkně zalaminují a pošlou do domova pro seniory. Protože si představte, že tam je mnoho lidí, za kterým nemůžou chodit teďko návštěvy, aby tam nepřinesli nákazu. A ti lidé jsou možná opuštění, možná jim smutno. A ten obrázek od vás je moc potěší. Tak budete rozsvěcovat světlo radosti v jejich srdci. Jako tady na tom věnci, na té svíčce, která nám tady vlastně svítí. Takže vy můžete taky svítit svým dobrým skutkem, děti. To bude to nejlepší, když budete takovýmhle způsobem bdít. Tak se do toho pustíme, děti? Já věřím, že ano. Mějte se moc hezky a nezapomeňte, že máme bdít dobrými skutky. Ahoj.